Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry SnowRunner, řidiče, řidičky, hráče, hráčky, milovníky buně benzínu a všech pohonejch mod u další epizody ze série SnowRunner na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jak jsou tady doprava. No a my pokračujeme tady na mapě v Černokamensku, jasně. Objevili jsme tady tu mapu, nebo objevují tu mapu, v minulé epizodě jsme dali dohromady tady ten mostek, tady jsme odstranili zával a já teda v první řadě jedu semka na tady tu vyhlídkovou věž. Tady se takhle podíváme na starousedlíka, bude od tam nějaký výjezd pryč, no ty bláho, možná ne. No možná potom tady takhle, potom to, jo, to půjde. Takže jenom aktivujem starousedlíka. Přišel jsem na jednu věc, co jsem nevěděl, že tady z těch raketových trosek můžu získat panely kovový. Tak to je dobrý, to je dobrý, to jsem nevěděl, takže to je fajn, to se vyplatí a já se tady na toho starousedlíka vykašlu, tyjo. Ne, na starousedlíka já nejedu, her nice, to je jako... Tam se potom, hele, zbytečně, tam se může podívat kdykoliv jindy. My jedeme dál, směr vyhlídková věž. Na starou sedlíka ještě máme čas. Takže pojďme. No a uvidíme, kam nás to zaveze. Já bych potřeboval tady, tímto směrem je, už se mě to ukazuje, nějaký skladiště nebo něco. Takže tam bychom to potřebovali odkryt. Mrknout se, co ve skladišti bude, jak bude fungovat. Takže to je jeden cíl pro... Co tady je? Hele, dívej se, tady jsou taky ty raketové trosky, hele, koukej. Tutově to jsou ony, dívej. Co to je? Správa nákladu. Jo. Tak to jsou blb teda. No, OK. To jsem nechtěl zrovna, kluci. Teda... No to mě dostalo teďka, to nevadí, já tady mám jedno auto s jeřábem, takže když bude nejhůř, tak to naložíme přes to, ale trošičku komplikace, fajn. Tak, jedeme dál tady přes ten železný most. A na tady tu vyhlídkovou věž, co tady vidíme před sebou. Těžká práce, jo, hele, to je nějaký úkol, který jsem tady viděl, jenom jsem ho přijal, on mě tam visí jako... Přijmute. Hele, tady je přejezd, tam se dá přejíždět na druhou stranu, ale nevím, proč bych to dělal, když tady mám ten most. Jenom se takhle podívám. To je von, hele, tady jsou dva ty průjezdy. Tady máme teda už jedny kovový trámy, tady máme druhý kovový trámy. Jo, tady nic, tady jsem byl taky, tady nic není k vidění. Já mám tady někde, tady mám tajgu. A tady mám potom ještě jedno auto, tam mám toho banditu s tím jeřábem, takže když bude nejhůř a budu potřebovat jako teda naložit tady ty kovové trámy, tak to můžu vzít přes toho banditu, no. Nedá se nic dělat. Co je tady? Tady to vypadá na pilu, přesně tak, a dokonce tam je i teda nějaký člověče náklad naložený, tak to je dobrý. Mám já to objevený? Nemám, hele, tak to pojďme tam, mrkneme se, co tam je. Tady asi žádný úkol nebude, ale objevíme si tam ten přívěs. Otázka je, co v něm je za náklad. Počkej, tam je úkol. To není náklad, to je úkol. Tutti frutti, brzy, jinak by to už cinklo. Tak co tady je? Je to nový cíl, ano. Nebezpečná cesta. Zimy jsou tu opravdu tuhé, jako třeba tahle, potřebujeme do vesnice dostat dříví na zátop, ale všichni se bojí ledu, když to uděláš, zaplatíme. Přijmu úkol, ale tady s tímto autičkem teda ne, kluci, ale vím o vás, takže jste v pořadě. Jezdí třeba Bertus nebo Kotna, oni by vám to vyvezli. Jo, tak se na ně můžete v klidu jako obrátit. Tak, my jedeme teda tady dá. Hrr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 
Pozor. Co tady budu potřebovat? Neříkej mi, že zas... Ne, to není úkol. Co toto je? Jsem z toho trošku zmatený.
No toto je samozřejmě asi neprojízdný, neprůjezdný. Co to bylo? Pojďme jenom tak jako na zkoušku. Ne, ne, to je neprůjezdný. Aha, tak to je trošku zamotaný. Takže kudy tudy cestička. No, musím to vzít někudy tudy teda. Ha, tak to mě trošku jako překvapilo. OK, tady je vidět nějaká cesta, takže tady asi jako vydáme. Tak nějak to čtu, že tady teda něco je, ale my se potřebujeme dostat tady doprava nahoru. Takže tady normálně na tvrďáka, tady v tom blatisku doprava. A jedem. Průzkum, Tatarák. No, to bude člověk. Počkej, jo, takhle, to je obíčka. Ano, a tady to sjedu zase dolů. Ne? Snad jo, člověče. Toto vypadá buď jako nějaká cesta, nebo jako nějaký produktovod. Ne, to je železnice, aha. No ale, tady doleva nic, ale doprava ano. A počkej. Tady má se to... No, tady má by se to dalo vyjet. Tak, počkej. Takže tady trošku víc ze spodu, zleva, tak. Mhm, tak tady minimálně teda se to bude dát jezdit tudy. Jasa, nebude se jezdit tama přes tu cestu. Ano, tak zatoč, kámo. Tak, Ritzeberku, no, je to trošku prudší. Nečekal jsem to. No to nemůže vyjet, tyjo, ten Tatarák, ale pojďme. Pojďme a jeď, kámo. Tady doleva. Tak, pojď takhle. No, nebude to lehký tady. A on to vyjede. Jo. Úplně na pohodu. No, na pohodu ne, ale vyjede. Aha, dobrý, tak, jsme zde. Tak, to se zvědavej, co se nám tady teda teďka objeví. Toto je asi... tři věci. Smolný talismán, kolem čehosi a... Jo, dobře, takže toto je ta železnice, tady se vrátím zpátky na cestu, jedu sem, tady je ten sklad dřeva. A tady je taky, tady je hele prodejna přívěsů. Tak to je dobrý, čověče. Tady je zase nějaký sesuv, jasný, takže zadal si další kameny, teda další kováče. Hele, tak to je dobrý, takže si jedem tady dolů, takhle. Sjedu to teda tudy. Takhle, dolů, tady je sklad dřeva. Krátký a střední kláry, no tak zatím nepotřebuji ani jedny. A toto mě zajímá. Na to já potřebuji. Přístup k lokaci je tady jarní uklid. Přístup k lokaci je i tady toto. Mhm. Čtyřikrát cementy. Kde tady já vezmu cementy, tyjo? Co je? Tak hele, uvidíme. Tak, pojďme na to. Tak, já chci si vidět, ale tady z opačné strany. Jasný, smolný talismán. Toč, zpět. A rovně, a jedem. Tak, tady to teda proskotačíme dolů. Je dobrý, že tam je ta půjčovna přívěsu, tak je otázka, jestli u té půjčovny není ani garáž teda. Jo, hele, toto je dobrá cesta už. Kdybych věděl, no nevím, že jak jsem to měl vědět, že tady je jako výjezd takovej nahoru, že jo. Takže... Tak, tady doleva. Tady je teda plno zdrojů. Plno zdrojů, je tady ten... Jsou tady ty stromy. Ty pily, skladiště dřeva, to je fajn, čověče, to je dobrý, tak tady
Nevím, jako jestli na to tady budou nějaký úkoly nebo co. A jo, vlastně na střední Kláry potřebuju, jo. Počkej. Tak, jedem. Takže tady rovně, co je tady do... No, tady už si to nepotřebuju. Odbočka doleva mě asi... Jo, počkej, to je... Aha, ta odbočka tady doleva je tady k tomuto baráku. Tady má to nevědu, já to vědu aj turma. Já to pak vědu aj turma. Chci se podívat sem. Hele, jedem. Tady nějaké vylepšení nebo něco? Ne, to by tam bylo na... Ne, to je závod, aha. No počkej. Závod mě nezajímá. Podívám se, co je tady. Já už mám jenom 300 litrů. Pojďme dotankovat. 150, tak musím to teďka pěkně rozmýšlet. Nemůžu si to jen tak tady valit. No, hele, toto ani nepotřebuju. Tam vidím, že je na rozebrání ta barabizna cihlová. Tady je druhá barabizna cihlová a tady jsou dřeva. Ukazuje mě to tady, ukazuje. OK. Tady toto je ten skládek. Já budu muset něco udělat, aby on se mě aktivoval. No, vzhledem tomu, že já mám tak málo paliva, tak s tím budu muset teda opatrně. Tady je ten závod. Závod mě moc nezajímá. Závody já nejezdím. No nic, tak já se vydám tady po této cestě tam dozadu. Jestli tam opravdu teda není ta garáž. Tak pojď, kámo. Takhle, oběď to pěkně. Do zadičku. A teď do předičku. A jedem. Hele, uvidíme, co bude za cestu. Jako já si myslím, že Tatarák na pohodu, a jestli tam je náhodou garáž, tak to stejně nebude tady jako zase nějaký jako úplně, že by to byla rasovina. No. Ale hele, tady bude cesta, jestli tady bude silnic, tak by to bylo fajn. Tak by to potom jako aj celkem jelo. No, tak tady je to trošku skamenila, nebo zamrzlá silnic, ledová, ale fajn. Hele, tady to jede dobře. No, tak tady už to dobře nepojede. Tady by se hodily pontony. Super. Hele, tam je něco. Co je tam dole? Hele, tady jsou další raketové trosky. Já jsem si ani nevšiml. Tak hlavně na ně bachat, jo. Ať je zase nerozložím. Tak, to je to skladiště, které já musím nějak dát dohromady. Aha, fajn. No, tak toto není zas tak hrozná cesta, čověče. To jsem si myslel, že bude horší. Kolik je hodin tady ve hře? No 21.00, tak dáme 13. hodinu, já furt to vidím, že se mě to tady mění a že jsou červánky, že jasno. A tady jsou teda hodně vysoko. Páni, to je jako slušná výška. Ajajaj, tak já už jsem myslel, že jsou tam a tady se to takhle jako krotí, jak říkáme mi Brňáci. Tak, tady takhle, pozor, opatrně. Tak tady tato mapa je taková hodně jako členitá. Vysoký kopce, velký údolí, kaňony, nebo bych dokonce řekl kaňony, ano, hele, tady ty šuty... Úplně to není to, co bych si představoval, ale dobrý. Opatrně. Bereš to? Jo, bere. Tak co, jak jsme daleko? No, už jsme skoro tam. Tyjo, zas to nebylo tak hrozný. Tady na to, že to je zasněžený, tak jsem měl snad pocit, že jsem jel ty brďo po silnici celou dobu. Teď, když na to koukám, tak mě překvapuje, že tam i někde silnic nebyla. To jsem si vůbec nevšiml. Tak jeď, kamaráde, tam je železniční mostek, to mě nevadí, nebo nezajímá de facto, je mně to jedno, proč to já vlakem nejezdím. Já jezdím buď Tatarákem, to je můj služebák, anebo Zigzem teďka, to je můj druhý služebák.
No a teď jsem zvědav teda. A hlavně teda, ať to nemusím nějak otvírat nějakým úkolem, tyjo. Protože já vůbec nevím, který, no tak to by musel být nějaký ten přístup k lokaci. Co tady je? No, opatrně, toto je takový OK. Tak toto je hodně... hodně nebezpečný a tam by mě to zajímalo, kam to jede. Tak, co je tady teda? Toto je ta pučovna přívěsů. Nebo co to je? Ne. Toto nic není? Toto je ta pučovna přívěsů. Jasně. A tady, no hele, ta garáž tady je, ale já ju nevím, jak ju mám zpřístupnit. Mhm. Tak co se tady píše? Nic se tady nepíše. Mhm. A jaký máme my zakázky? Obnovení továrny, to je přístup k lokaci. A to bude otevřet tu továrnu. Jarní úklid, to otevře to skladiště. OK. Evakuační bod není. Richterova škála taky není. Zážeh, toto je start rakety. Toto nic. Prázdná, hele, prázdná pilnice. A to, nevím, co to udělá. Ale to je ještě jeden, potom jeden přístup k lokaci. Protože tady už potom žádný jiný asi... No to jsou... Ne. Toto byla postavena... zpracovna paliva, gamma, toto ne. Hele, takže... A co tady ještě se mrknu? Tady nic, zásobovací linie nic, zpátky... Hele, tady je přístup do... Hele, do garáže! Takhle, a jo, tak toto aktivuje. Dvakrát válco... Aha! Mhm, tak to jsem nevěděl. Zpátky do akce, to znamená dvakrát válcový plech, čtyři malý roury, kde se berou roury? Tady. Jsou tam čtyři? No, tam jsou tři. Tam jsou tři ty malý roury, no a oni chcou čtyři. OK, takže my budeme pokračovat dál v budování té infrastruktury tady na Černokamensku. Musím říct, že mě to trošku překvapilo, jak je to tady složitý, čověče. Ale jako je to pěkný, je to pěkný. Tak, tady máme co? Tady je, myslím, terénní cisterna s dotankováním, jinak opravárenská stanice, ta mě asi nezajímá. Tak, já tady asi točuju, že to je samozřejmě klasický zával, takže ten musíme dát dohromady. To je jedna věc, není tady někde nějaká zkratka potom, myslím si, že zkratka je někudy tudy, jo, tady to pak budeme jezdit. Hele, tak jdem na to, já potřebuju toho tam docela hodně odvozit na ty, na tu zpátky do akce, což je ta zakázka, která by měla obnovit tu lokaci garáž, takže pojďme na to. Hele, nebude se mě dostávat tady určitě těch kovových trámů, no. To asi budu muset ještě zase přivést z té vedlejší mapy z kosmodromu. A to jsem jich přivezl 8. Čověče, 8. Ještě teda jich pár zvládnu z těch rozebraných trosek. Ale tady teda musím říct, že spotřeba kovových trámů je obrovská. A ještě teda, že je dobrý, že nepotřebuju tady na to zpátky do akce. Tam mě trošku dělá problém ta jedna věc a to jsou ty válcové plechy. Počkej, a ještě... Ještě... Co tady? Jsou tady nějaký cihly dvoje. Jo. Takže jo, tak to je v pohodě. Tak, takže jo. No, to bude jako docela zajímavý to všechno pěkně pobrat a naložit, odvozit a jak říkám, jako nejhorší to budou ta jedna malá roura. Ta je úplně mimo cestu. Tak, jedu teďka rovně, jo, doleva. Takže to je rovně. Pomalu, kamaráde.
abych se tady má jako potom vydrápal nahoru, tyjo, protože pojedu zpátky do toho skladiště. Jo, tak, tady si dát bacha. Ať si to tady zase pěkně... Ty bláho, tak to bylo... To bylo hodně natěsno teda, jako... Okej. Zabalit náklad, já jsem si to tady chtěl, že si to najedu a... Mě to tak jako zhodilo z té cesty. No to bylo hodně održku. No představ si, že bych to tady zhodil, tyjo. To by bylo. Tak, pojďme, toto podle mě musí být klasický sesuv. Přijímám. Spustit. Tak a máme hotovej, 810 zkušeností a 6000 peněz. Takže tady cestu máme důl otevřenou, ale my stejně potom, tady potom hned budeme asi nějak jezdit takhle dozadu, ale musíme vjet tady nahoru do toho skladiště a tam udělat nakládku. Takže to je kolikátá, dneska už mám druhou, můžeme se podívat potom, kolik máme teda hotovo, jen tak mimochodem, no toto teda asi nevytočím, tyjo. Toto asi nevytočím. Ne, dneska to je první, čověče, já jsem asi ještě nic nesplnil dneska. No, tak to bych si měl pohnout teda, jestli mám limit 3 úkoly na epizodu. Tak, je potřeba to tady vyjet nahoru, abych mohl nám nabrat věci v tom skladišti. No, je to tady takový jako hodně zákeřný, tyjo. No. Zaber. No, oni tam dali ten šutr, aby člověk... Jo, ale tady už to projedu. Tak, hele, dobrý, ale bylo to zákeřný teda. Kde je vjezd do toho skladáku? Tady, jo. Toto nevím, kam je. Jo, to vím, kam je. To je dolů pod to městečko, nebo co tady je. Tak, tady půjdeme nakládat a teď to musíme pořádně rozmyslet. Berem tam, jak nebezpečná cesta, kámo. Já tam snad jedu to, ne? Ježíš, mánko, to proč mě tam... Tak, zastav, já chci mít tady toto, což bylo tady regionální zpráva a zpátky do akce. Tak, spustit sledování. Takže, pojďme se na to mrknout, co naložíme. Betonový panely potřebuji jedny, druhý. A teď potřebuju malý roury troje. Mně se mě tam akorát vlezou. Jo, tak se mi tam lezou akorát dvoje. A cihly. Střední roury, já potřebuji malý. A cihly... Aha. A teď tady vezmu teda ty malý roury. No dobře, takže naložený máme, teď se s tím jenom vytočíme a jedeme směr teda, počkej, kam to vede tady rovně? Tady bych to mohl vzít, tady, no tam nikam, tady se jako otočím, si jedu dolů, tady přijedu tady toto a tady potom akorát musím to takhle podle mě obět, protože to nechci celý smíkat tady, pak by byla ještě varianta tudy samozřejmě. Tak, pojďme. Vidím, že už si mám zase přepnout čas. Já jsem si ho nějak málo přepl, ne? Přepl jsem si ho dobře, ale tak si nějak zatáhlo nebo co.
Jo, já jsem se vlastně chtěl podívat na to, kolik máme hotový, tak pojďme se na to podívat. 53, takže ještě 50, tak teď si nejsou jistý, jestli jsem fakt neudělal teďka už druhý úkol. Jo, udělal vlastně, jo, toto byl druhý. Kdyby se mě náhodou podařilo udělat ta garáž, tak by to byl třetí. Mhm. Přesně tak, máme 55%, no i tak ty jo, ještě je těch úkolů plno. Tak, pojď. Jo, já jsem vlastně dělal dneska už dva ty závaly, takže jsem už dneska spotřeboval dvoje ty kovový trámy. Ani nevím, kde to bylo teda. Já jsem z toho takový jako hodně zmatený. Já tady mám nějaký auto, protože tady jsem to někde zprovoznil, ne? Já teda jsem teďka takový trošku zmatený. Hele, to je jedno, jedem dál. Tak, tady to, jo počkej, tady teprve bude ten sjezd dolů. Pomalu, pomalu, opatrně. Tak, tady až, jo tady jsem se teda pěkně tyjo vyškolil. Tak, a tady za tímto hnedka doprava. Tady, už to vidím. Tak, toto, a vyzkoušíme, co toto bude za cestu. Kolik máme paliva? Hele, paliva máme dost. To je úplně na pohodu. Zaber. Dáme tady k robotovu rychlou želvu. A teď jsem zvědavej, jestli se tady má teda vyškrábem. Já si myslím, že 100%, jo. To si vyloženě říkalo o to, že to je cesta, ale... Jo, jo, pohoda. Tady prostě s čím jiným bys tady chtěl jet, když ne se zigzem. I když tady teda, jako jo, přiznávám, že toto je takový trošku uší, než je rozvor toho zigze, ale dá to. Jo, tady to bude celý takový úplně nepříjemný. Ale on to dá. Pojď, kamaráde, pojď. Teďka tady mezi těma jeden druhý šutr. No. Hele, takže tady vytahujeme naviják. No, hele. Nechce se mu. Nechce se mu. Nevím proč. Je tam... Jo, tady, o ten šutr, aha. Mhm. Mhm, chápu to. Tak, pojďme zpátky. No, tady teda... To byla pěkná chytačka zase, tyjo. Uhu, tak. Toto je ten šutr, který mě tam drží, no. Toto je on. Tak co ty chceš, abych jel jako... Tak, teď se mi to dali líp. Teď jsme to dali líp, toto není cesta teda úplně, já nevím, jestli kdybych jel dokola, tak jestli to nebude lepší, čověče. Jak to tam bude s tím přívěsem? Jo, on se tam stočí, toč, kamo.
Toč. Tak. Tady další komplikace, no, hele, pěkně. To by mělo projít úplně v pohodě. Už jsem jel pod tím, jo, to už jsem jel pod tím, takže to tady budu jako co nevidět. Já už musím být, jo, tady ještě kus, teda ještě doleva, ještě kus. Jo, ten přívěs je tam pěkně sto. Naklopil, musím si ho hlídat. Musím si hlídat i ten přívěs, čeče. Tak, tady bych mohl dát automat. Jo, dobrý. A tady už nahoru jedu teda k té garáži. Co to tady bouchlo vzadu teď? Kde to je ta garáž? Tady to někde musí být. Doufám, že jedu dobře. Jo, jedu dobře, to je tady, už to vidím, jo. Takhle přes koleje, aha. Tam je nějaký vlak zapomenutej. No jak ještě teď bude otázka, že je to teda klasika, co tam, jo, šut, tak, už to jede. Tam byl kmen. No, hele, toto je pěkný Saigo, takže vytahujeme normálně naviják. Tak, to je ono. A teď už bys to mohl po svých, bez navijáku. Jo. Kam to mám dovést? Mám to dovést sem, jo, už jsem se teďka lekl, že jsem se vlastně nepodíval ani kam to mám dovést. Což by bylo takový blbý, no. Hele, dobrý je, že teda tady je ta pučovna přívěsu, tak to se mně hodně líbí. Protože já jsem si říkal, co budu dělat s těma přívěsama všema, co jsem sem natáhl. Tak. Jo, pomaličku, je to pěkný hang, chápu tě, rozumím, no. Tak. No, zaber. Já vím, že je to tíha, ale už jsme tam, člověče, už jsme tam. Sláva na zdar výletu, nezmokli jsme, už jsme tu. Tak, tady to teda odevzdáme. Tak, pomalu. Tak, takže to máme. A jdeme pro ten zbytek toho nákladu. Nakonec teda musím říct, že mě to tady asi docela dobře vyjde. Takže tady s Taigo tam dovezeme jedny ty malý roury a jedny cihly. Což jedu tady takhle, já jsem tu Taigu vlastně měl tady zaparkovanou, takže tady jsem si jel, vzal jsem ty jedny malý roury, které mi tady ještě zbývaly a takhle se vydávám sem směrem to na, směrem ten, ta garáž, tady jsem vzal z tohoto jedny ty, jedu správně teďka, jo. Jedny ty cihly, no a potom pojedu z druhé strany a tam naberu už jenom ten zbytek. Mám tam hlavně na přívěsu ty válcové plechy, ty tam dva mám a doberu akorát v tom skladišti ty dvoje malý roury a taky to tam zavezu, takže hele, vyjde mě to dobře. Akorát si říkám, jestli mě tady vyjde jako paliva u té Taigy, jo, to je takový ještě, co si říkám, že nevím, jestli mě vyjde. Takže to si zkontrolujem, to si počkáme na to, ale kdyby nevyšlo, nebo kdyby mě jako došlo, tak tam furt mám toho tataráka, s kterým to můžu je dotankovat. S ohledem na to, že tady bude ta garáž, tak by to vlastně nemusel být zase takový problém. Tak, tady se trošku rozjedeme. Jsem říkal, že se rozjedeme, tak jako, já myslím, že to bude vypadat trošku jinak. No, teď už se trošku, už se teďka rozjíždí malinko. A uvidíme, jaká ta cesta bude nebo nebude, no.
Tak, pomaličku, opatrně. Rýc do beku za trošku hodně jako z ostra. Tak to se bude hodit tady, jako garáž na Černokamensku samozřejmě, to jsem rád, že tady je. A já mám rád tady ty úkoly, kterými když něco plníš, tak si vlastně děláš ten přístup k těm lokacím, to je fajn, to jsou prostě jako dobrý úkoly. To mě přijde jako dobrý, ne, jako než abys to tady dostal zadarmo a pak měl... A navíc teda tentokrát, jako asi na jedné z málem map, jsem si to tady docela projel předtím, takže jsem měl představu o tom, kde jsou jaký zdroje a možná jsem si je nevyplýtl na něco jiného. Jinak se mě dost často stane, že ty věci, co tam jsou, použiju občas na něco jiného. I když nevím, kde bych tady zháněl po těch mapách tady ty malý roury, jo. To si nejsou úplně jistý. To bych fakt jako nevěděl kam jet. To bych musel asi u nás do Hornbachu, to je tak jediný, kde bych sehnal malý roury. Tak, tady vyjedem nahoru, ještě tam bude takovej ten... To poslední záludný místo, to je ono. To je hodně záludný teda, musím říct. To je hodně záludný místo. Kdyby se mě to tady vysypalo, tyjo, tak to bych byl teda fest naštvaný. Tak, hele, zase, pojďme tam najet jako opatrně. Tak, stůj. Tak, a teďka už mě chybí opravdu jenom válcový plechy a malý roury. No a to si tady pěkně, tady v tom skladišťátku naložíme. To je vlastně ten návěs, ten auták z minula, kdy jsme vezli k tomu mostu. Takže my potřebujeme malý roury. Jedny. A druhý. Tak a teďka vezu ty dvoje válcované plechy a dvoje roury. OK, tak teď to mám přesně. Se tady musím vytočit. Tady je správce asi. Trošku ho jako zvedneme ze židle. No a vlastně tady s tímto pojedeme úplně stejně, jak jsme jeli před chvílou s tím prvním zigzem, to znamená tam zase, no, čak víme kudy. Tak, co tady? Trošku si najedem kolem toho sloupu. Jo, tady můžu možná i dotankovat. Pojďme si dotankovat. Tak, hele, paliva mám, ty brďo, nakonec teda jsem sice bral tady ty, jako je dobře, že jsem je vzal tady ty vleky, ale jestli tady bude ta garáž, tak samozřejmě, no ale tak. Jo, ale tak. Asi bylo dobře, no. Zase do garáže, když se dostanu, tak vzhledem na to, jak jsem říkal, jak je ta garáž tady hodně z ruky, tak to tam nebude chtít se teleportovat, jenom aby si doplnil palivo. Tak, jak jsme si říkali, to je hnedka tady za tím závalem, já nevím, kam to tady vede doleva. Ještě máme teda jednu vyhlídkovou věž, kterou musím obhlídnout a aktivovat. Jinak máme tady tuto mapu celou jako otevřenou a musím říct, že se mně líbí ten styl těch úkolů, který tady je, to je jako super. Já už jsem to říkal, no, tady to, jakože ti to otvírá nějaký ty lokace, vlastně za mě, aspoň co já si vzpomínám, možná kecám, ale možná už něco bylo na takového na Zimnogorsku, jo, asi jo, ale já si to prvně uvědomuju vlastně z té Imandry, na té Imandře vlastně to bylo tak napřímo na té mapě. Tam bylo tak, že se musela ta garáž otevřít přes tu elektřinu, tam se musela nějak udělat ta elektřina, opravit ty sloupy a kdesi cosi a pak z toho následně vlastně byla ta garáž. Tak, já si myslím, že bychom, těžko říct, já už si nespomínám, co jsme zvezli s tím zigzem předtím. A jo, tady si teďka už vzpomínám, ale na tu cestu, jo. Tady to bylo takový, že... Jo. Nechce se ti, já to teda vyloženě vidím, jo, a to jsou takový, já bych řekl, a jako možná i plastový, ne, trubky. To nemůže být těžký přece. A takový plech naválcovaný, tyjo, no tak to asi už bude trošku těžší, to chápu, to souhlasím, ale tady ty trubky, co vezeš, tyjo. Pokud to teda nejsou jako betonový,
Nebo já nevím, z čeho oni se teda můžou jinýho dělat. No a jsme tady. Tak to jsem rád. Takže tím tady všichni už čekají, až se otevře tady ta garáž. Tak, pojďme na to. A je to garáž otevřená, 18 800 peněz, to je pěkná pálka, a 2210 zkušeností. Tak jo, hele, to znamená, my tady máme otevřenou tu garáž, to je dobrý, to je dobře, a teďka teda bysem potřeboval ten jarní úklid, ale na to se vrhneme až v té další epizodě, já si to tady na to skladiště potřeba odvozit, je to, ježišmarja, toho bude, hlavně ty betonové panely. Ty jsou tady, jo. No já to budu muset projít potom za kamerou, se na to podívat, kde je co. Nicméně, máme 54 úkolů, takže 56% a ještě mě chybí 49. Wow. No, hele, uvidíme. Takže, díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, mějte se fajn a zatím čau.